Poslední utkání podzimní části Moravskoslezské divize skupiny E. Gól jsme viděli, takže stav utkání fotbalový klub Vsetín, fotbalový klub Štenberg 0-0. Takže dva nejlepší hráči na obou stranách. Domácí to byl hráč číslo 17, Vítek Jiří. Za hosty hráč číslo 15, Vítek Adam. Takže je to krásná zhoda jmen. Takže já už mám mikrofon na nejlepšího hráče domácího mužstva, je to hráč číslo 17, Vítek Jiří. Cenu předává hlavní pořadatel, pan Zemánek Vojta. Tam vzadu. Tak proč to vůbec to? Jirko, tak k proběhu utkání asi cena remiza, ale na šance asi bylo na výhru. Jo, určitě. Měli jsme tam spoustu šancí a škoda, že tam na ten jeden gol nepadl. A na jaro to musíme zlepšit všecko a snad to bylo lepší. Ten podzim byl hodně ovlivněný jednak zraněnýma hráčů, pokaždé se hráli v jiné zestavě. Těch bodů asi jste čekali, že bude víc, ale snad na jaro to dobře dopadne a budete tabulkou jenom stoupat. Jo, určitě v to doufáme a uvidíme, co bude na jaro, a nějaké body získáme a půjdeme nahoru. Takže díky za hodnocení a co dáří utkání. Takže už tady mám nejlepší hráče hosti, hráče číslo 15, Vítka Adama. Takže Adame, hráli jste skoro celou druhou půlku a jednoho hráče poli víc, moc šanci jste neměli. Domáci si myslím, že ty šanci měli jako o něco málo víc, jak by zhodnotil dnešní zápas? No tak hodnotili jste to velmi těžko, druhý poločas celý jsme hráli o jednoho hráče navíc, nevyužili jsme toho, zbytečně jsme se zadírali, nevyužívali jsme vůbec šance, nechodili jsme po zemi do těch prostorů, kam jsme měli. A hodnotí se to těžko, je to smutný výsledek 0-0, hosté určitě měli taky šance, za což můžeme být rádi, že nedali nám gól, ale bohužel takové zápasy jsou také, těžký povrch tomu taky moc pomohl a doufáme, že příště vyhrajeme a na jaře se vrátíme v plné síle. Jako na vaší soutěže jste na skvělém třetím místě, je to velké překvapení. Čekali jste takové umístění po podzimu? No, náš původní cíl do sezóny byl udržet se uprostřed tabulky, ale postupem zápasu, když jsme sbírali body, tak už to nebylo jenom udržet se uprostřed tabulky. A myslím, že jsme se skvěle smelili s týmem a i když jsem nastoupil na poslední chvíli do tohoto týmu, tak jsem velice rád, že jsem tenhle podzim mohl hrát za Štenberg a moc klukům děkuji za to, že jsem tady s nima mohl být a určitě doufám, že i na jaře se potkáme spolu a budeme hrát a budeme a dokonce vyhráme i možná do té třetí ligy. Jak bych vaším fanoušku, je to úžasné, jak s váma dokáže jezdit, jakou dokáže udělat atmosféru, jezdí s váma na každé zápasy i venkovní? Ano, fanoušku, před fanouškama smekám, mávám. Děkujeme fanouškům za to, že s náma jezdí na každý zápas a že podporují. I když nejsme zrovna domácím týmem, tak se cítím jako kdyby hrál právě doma díky našim fanouškům, kteří podporují od začátku až do konce, i když se zrovna nedaří. Tak jo, díky za rozhovor a zdraví.